Kamarádství, to je dokonce to, co je zachrání. Protože ten pokus vystoupit z toho normálu je trošku srandovní. Ono jim to nějak jako některým z nich pouze to udělá dobře, jednomu vůbec ne a taky nenastupuje do druhého kola hry. Takže ta hra je nespasí sama o sobě. Ale je pravda, že s jejich životama se něco stane, že v tom filmu je to nějak turbulentní, což tak má být ve filmu. Představte si, kdybychom koukali na 4 vyzenovaný kluky, jak chodí na jogu. Nic proti Joze. Díky. Ano, samozřejmě. Já jsem si na vás taky dělal rešerše. Nemyslete si, že já jsem jediný člověk s Viktorem Dvořákem, který jsme nebyli s Pavlem Landovským na pivu. Jo? Protože já komukoliv jsem řekl, že jdu hrát Pavla Landovského, tak říkal, to znám, jo, s ním jsem tohle. No tak dobře, tak já jsem se s ním nikdy nepotkal, což mě mrzí. Ale samozřejmě, co s tím, že jo, jak na to? Takže mě nezbylo nic jiného, než s tím Pavlem Landovským strávit co nejvíc času. Takže jsem ho lidově řečeno nakoukával a snažil jsem se ho nějak jako nacejtit, nějak jako jeho energii. Ne, že bych se snad zabýval přímo detailně nějakým jeho gestem, nebo že bych mu chtěl krást něco detailně, ale spíš mě zajímala nějaká jeho energie a nejvíc mě na něm bavila nějaká energie, která byla něžná, která nebyla příliš často ukazovaná, nebyla moc vidět. A podle mě tam byl silný spodní proud té něhy. A během toho natáčení samozřejmě jsme byli v takovém permanentním kleši s panem režisérem, kdy on říkal, pojď víc. A já jsem to pořád zatahoval jako zpátky. Mě spíš zajímaly ty tiší tóny a nějaký melancholický, než to řvaní, ale to řvaní tam taky muselo být, protože byl to prostě velmi hmotná, svérázná osobnost.